Zdarec, tady Zdarec z Digital Social Marketing a dneska si řekneme, jak sdílet místo v Google mapách. Když si jakékoliv místo najdete ve vyhledávání, tak tady ho nenazdílíte. Ale je tady jedna vychytávka, kterou vám řeknu, a to je ta, abyste si místo poslali do vašeho telefonu. Když si do vašeho telefonu pošlete tohle místo, tak se vám otevře v Google mapách a můžete ho lehce sdílet. A podíváme se za chvilku jak. Takže teď, když jste v tom vyhledávání, tak když kliknete na tu mapičku, tak se dostanete do Google mapy jako takových. Teď se vám tady něco objevilo. Výsledky vyhledávání další, novinka v Chromu, ale to už se dneska zabývat nebudem. Takže jak nasdílet to místo? Tady už v tom panelu máme share a neboli sdílet a přes tuhle tu ikonku vlastně takhle dáme copy link a tenhle ten link už můžeme sdílet kdekoliv. Takže tuhle ukázka, jak sdílet místo přes Google mapy na desktopu neboli počítači. A jak to nasdílet na mobilu? Toť otázka. A my si ji teď řekneme a vysvětlíme. Takže já to tady mám vlastně vyskrýnované z mobilu a vlastně je tady položka sdílet. Tu, když kliknu, zase se dostanu do předchozího menu, jako vlastně tady. Když dám, objeví se mi tohle, můžu, dám to skopírovat a zase je to, pošlu to, ten link. A další možnost, když tam nemám tohleto tlačítko sdílet, protože tady je víc věcí, tak můžu přes tři tečky nahoře otevřít nabídku a tady mám sdílet místo. Zase opět budu mít to samé, dostanu se do tohle toho, skopíruji ten link a mám to. Takže tohle bylo pro dnešek krátký video, jak sdílet místo v Google Maps. Kdybyste měli další návrhy, co vás napadnou, že nevíte, dejte to dolů do komentáře a já doufám, že jsem dneska v 5.44 v sobotu udělal Veronice z Linkáče radost. Mějte se fajn a u dalšího videa zdarec!